Ahoj. Drž hubu. Všem vojákům okamžitě na horní palubu. Sakra, já hořím, jau. Kde to jsem? Touhle dobou jsem měl být na Bahamy. Tady je klíč? Co? Aha, ne, to není klíč, to je lisátko. Tady je nějaká vesnice. Podívej se, bratře, co jsem našel. Hlavně s tím někomu nevystřel oko. Tady jsou nějaké super brýle. Tak a teď mám zbraň taky. Už se bojím. Teď plav za mnou. Tady je tma jak v prdeli. Co to tu je, nějaké jeskyní město a Excalibur? Stejně ho nevytáhneš, ty slabý hovno, tak pojď. Co to tu je? To je nejspíš nějaká opuštěná podzemní základna. Teď rychle vidíš tu ventilaci, rychle ji musíme rozbít. Buh, buh, buh. A teď nahoru. A co má být za stole? To je naše cesta pryč. Výtečně, tak to nakopni a hurá domů. Vydrž, jen si pohraju s těmi tlačítky. Ty vole, ty si to vážně nakopl, tak to je něco, svítí to tu jak v Luna Parku. Tak rychle pojď, parodie na Hvězdnou bránu se již zapíná. Co myslíš, že na druhé straně najdeme? Něco úžasného.